zlatém kartopádu. A otevírá se nám tímto nové období na YouTube, protože pokud právě teď vidíte tohle video, pokud ty ho vidíš, pak se stal členem YouTube kanálu Všechny barvy života Radžní šeprané paty. A tímto se skutečně otevírá nová éra, protože doposud všechna videa byla veřejná a po 5 letech vytrvalé práce mi prostě přišlo svou práci teď sdílet s těmi, kteří ji vyváží nějakou protihodnotou. Možná nás to spolu dovede do větší hloubky, ale to, co já cítím především, je jakoby hluboký vnitřní klid na práci. Něco jako, že doteďka jsem pořád zohledňoval to, že video může vidět kdokoliv, že na něj může kliknout kdokoliv, a tady je to pouze ten, kdo chce a kdo cítí, že touhle cestou chce jít. Předpokládám, že to nebude tak úplně jenom pro zábavu. Já neříkám, že tady budu přísný. Já neříkám, že tady budu jiný. To asi ne. Ale jestli teď něco cítím, když jsem spustil natáčení tohohle videa, je to obrovský klid. Nemyslím ten klid tady, když občas ještě možná uslyšíte rachotit nějaký dělníky v paneláku, kteří nám přidělávají výtah. To nemyslím. Ale ten klid uvnitř svého srdce, ten je tak velký, až mě to překvapuje. Jakože, jo, rozhodnutí padlo, ale teprve teď to cítím. Jakou energii klidu mi to přináší na práci. A kdo z toho bude mít zisky? No, přesně. Přesně. Tak jo, tak kdo ví, i kam nás to všechno zavede. Já tady teď už koukám do šuplíčku s kartama a přemýšlím, který já použiju. A dokonce si i říkám, že teď nemusím jako fakt nikam spěchat. Zajímavý. Jako kdybych někdy někam spěchal. To jsou pocity. Tak já si tady vytáhnu všechny svoje karty, které obvykle používám. Mám teď takovou chuť tady tahat úplně jakýkoliv karty. Jakože můžu jakýkoliv, nejenom ty svoje, ale teď mám po ruce jenom ty svoje. Tak. Už se těším. První zlatý kartopád. Takhle speciálně. Tyjo, já jsem ani nevěřil, že se toho dočkám. Já jsem fakt ani nevěděl, že YouTube plánuje jako aktivovat tu členskou sekci. A jsem za to rád, protože jsem nad tím tak jakoby přemýšlel. Přemýšlel jsem nad tím. Tak ještě se ladím, jaký jiný karty bych mohl dovytáhnout. No. Ono mi to, když tak přijde. Tak, čím začneme? Chodí mi vzít karty jak nahoře, tak dole. Takže tady jsou. To bylo rychlý. Letní den. Rozchod. Princip dole je rozchod. A letní den. Tady ještě rozchod, protože to jsou testovací karty. Rozchod. To je princip dole. Princip nahoře. Letní den. Syntéza mění podstatného a výsledek životní cesty. No, skoro by se mi chtělo říct, i já se teď jako rozcházím s něčím z minulosti a možná i s něčím nepotřebným a stejně možná i vy. To, co tady teď synká, to je moje kafíčko. Udělali jste si kafíčko, jo? Princip dole rozchod. Takže jestli jsou to karty na nadcházející týden, a pak to, co žiju v tomto týdnu za kvalitu,
je rozchod na všech možných úrovních. Rozcházím se se svými starými zvyky a pozor, nemyslím to, že to jde odsud, ale cítím to, moje tělo vyžaduje rozchod se starými způsoby jednání, konání, přístupu k druhým lidem. To mě vede k rozchodu. To, že poznávám víc sám sebe, svoji vibraci, svoje chutě, svoje touhy, je tam víc upřednostnění svých vniterných tužeb před požadavky druhých lidí. Rozchod může být i velmi, co se mi říct, lišácký. Já s někým můžu jít na kafe a pak se mu už neozvat. Přestože ten druhý čekal, že se ozvu. Já neříkám, že budu dělat, že neexistuje. Ale může to být, že se mi ten druhý prostě neozve, nebo já se někomu neozvu, nebo už v něčem dál nepokračuju. A když se zeptá, proč, neřeknu, no tak jednou to bylo fajn, ale cítím, že to mám jinak. Rozchod. A pozor, může se to dít i vám z druhé strany. Někdo s vámi už nebude rezonovat, nebude to mít stejně jako vy. A proto upřednostní rozchod. Ale cítím, že když to bude naopak, bude to jako v nižší vibraci, že ten druhý jde do těžších energií a neposuzujeme, nehodnotíme, je to v pořádku. My máme vyšší vibraci a to nás vede k tomu, že se přeneseme i přes tu jeho slabost, nedokonalost, že nám něco neřekne, zatají, že nás s tím neseznámí. Pokud je to z naší strany, druhému řekneme, jak to máme. Už to takhle necítím, mám to jinak. Nepotřebuji to víc vysvětlovat, ale alespoň to řeknu. Princip nahoře letní den. Mám žít energii letního dne i v tomhle pošmurném počasí. A když se teď podívám tady z okna, tak vidím zamračený mraky. Truchlej. Jako já těch 8 měsíců tenhle rok. A letní den je, že přizvu energii letního dne do každého svého dne. Tak dneska cítím, že se chci povalovat na gauči, dneska cítím, že se chci válet tamhle pod keřem na mezi, dneska cítím, že se... Je to taková energie, letní den jako v podstatě prázdninová energie. Naladím se na to, jako kdyby můj život byl teď velký prázdniny dny. A já se na to naladím ve smyslu, ne že vynechám povinnosti, ale já vlastně tak jako jima proplouvám jako v létě, když se těším k vodě potom třeba. Vlastně se pořád na něco těším. Těším se k vodě, těším se na kašičku z jahod, těším se, já nevím, na to, že ochutnám angrešt, těším se, na co se můžete těšit každý den. Jo? Takže to je energie letního dne, na co já se vlastně těším. Po práci půjdu na kafičko s vaječným likérem, třeba. Mění podstatného je syntéza, takže jakmile začnu žít energii letního dne a začnu se tady s něčím rozcházet, začnu i něco míjet. Něco docela podstatného, což je škoda, ale je to nezbytný. Já teď si mám dovolit míjet podstatný. Jako život nemusí být celý podstatný. Všechno nemusí mít hluboký smysl 100 roků ve 100letém životu staříka. Jo? Ne, můj život může vyjadřovat i určitou lehkost, bezstarostnost a povrchnost. Tak teď cítím, že mám být úplně na povrchu. Úplně mám klouzat po povrchu jako na bruslích třeba. A není to špatně, mění podstatného jako syntéza. Životní cesty mě dovedou do určité hloubky. Mě dovedou tam, kam mám jít. Za co mám bojovat. Co mám dělat? Kdy mám plakat? Kdy se mám radovat? Kdy se mám usmířit? Životní cesty mě k tomu dovedou. Teď jedu po povrchu, v pohodu, v pohodě a v klídku. Ježíš, to je taková úleva. Ale opravdu je to taková úleva hovořit jenom k tomu, kdo to chce slyšet.
Tak jo, tak to je karta životních cest na ten nadcházející týden. Pojďme se podívat dál, jak to budou karty modifikovat. A mě teď chodí vytáhnout padlého anděla. Takže padlý anděle. Mně se vůbec nedaří je míchat jako v obraze, to bych musela mít takhle, ale ty ruce mám tak jako nepřirozeně, že si říkám upřednostním radši to míchací pohodlí. Tak, padlý anděl, kolo štěstí. Kolo štěstí. No. Tady vidíme všechny padlé anděle, jak stojí v těch oknech. Jako lehké děvy. A ukazují se, prodávají se, exhibují. A ukazují svoje přednosti a talenty. A já si říkám. Můžu mít podstatné, můžu být trošičku potom... Můžu jít po tom povrchu a přesto a můžu zcela jasně ukazovat, kdo jsem, kým jsem. Vůbec to nemění nic. Nic to nemění. Nemění to moji hodnotu, nemění to moji sebeúctu, nemění to můj vnitřní pocit, vnitřní nastavení. To, že jedu po povrchu, že míjím něco podstatného, ještě neznamená, že to se mnou něco vnitřně dělá. Můj život, a teď kolo štěstí, je velmi zvláštní, že tady je vypodobněné jako dům, ale představte si, že to je kamenné kolo štěstí, jo, který se točí a který má za cíl vy soustředit všechnu špínu zevnitř jako ven. Ono vlastně skrz toto já vytříbím svůj život. Kanálkama odteče všechna špinavá voda a uvnitř zůstane to krásné. Ale nesmím na to zaměřovat svou pozornost. Nesmím dělat, jakože je to můj cíl. Můj nejvyšší cíl je žít v čistotě. Ne. Můj nejvyšší cíl je teď žít v pohodě, v laskavosti, užívat si ten den. Můj cíl je ukázat, kým jsem, neschazovat se za to, přijímat to, takhle to mám. A tím, že to takhle je, tak vlastně se ukazuje podstata věcí úplně sama. Takže najednou ten druhý může vidět, že já sice kloužu po povrchu, ale že mám hloubku. Já to nepotřebuji nikomu sdělovat, říkat, ostatní to vidí. Ještě když se tam koukám, cítím tam energii spojení. To je zajímavý spojení a rozchod. Může tam dojít k rozchodu vztahovému a přesto tam může dojít ke spojení. Může tam být třeba nějaké erotické pouto. Mi chodí. Můžu se s někým rozejít a přesto mi to dá prostor se s někým spojit. A ještě to převrátím. Můžu se rozejít se svým starým způsobem života, kdy třeba jsem na pozici milenky, milence, ale milenky, protože předpokládám, že na druhé straně mám spíš odběratelky, a můžu opustit tuto roli rozchod. Ale může mě to těsněji spojit s někým jiným. A nevím proč, chodí mi to teď jako dlouhý, velmi dlouhý proces. Jakože kolik let jsem zastával nějakou nevyhovující pozici ve vztahu. Třeba právě pozici milenky. Možná, že to milenka... je slovo zavádějící, možná bychom mohli hovořit čistě o erotickém vztahu. Čistě jsem prožíval nějaký erotický nebo pornografický vztah a teď už cítím, že ne. Dochází u mě k nějakému uvědomění a posouvám se na novou rovinu. Těsněji mě to spojuje s někým, s kým bych to nečekal. Úplně tam vidím ty dva padlé anděle opřené k sobě zády. Spojuje mě to s někým víc, než bych čekal a s někým, s kým bych to vůbec vlastně nečekal.
Ale dochází tam ke spojování jakýchsi hodnot. Něco, co mám ve svém pomyslném batůšku na zádech. Tak jo, podíváme se dál do zlatého kartopáru, teď už konkrétně, jak nám to doplní. Hvězdy vnímají tvou blahosklonost, mají radost, když se ti daří, dokonce i z každého tvého kroku. Hvězdy tě mají rády a žehnají tvé cestě, což je úžasný, protože tahle karta zbavuje pocitu viny. Ona zbavuje pocitu viny za to, že děláme něco špatně, že jsme tuhle udělali chybu, že tady se nám něco nepodařilo. Takže de facto se dá říct, že hvězdy z nás teď mají skutečně radost, ať my sami posuzujeme sebe jakkoliv. Jakkoliv jsme k sobě přísní, jakkoliv jsme k sobě měcí, tak hvězdy z nás mají radost. Ještě mi tam teď chodí, že někoho pochopíte trošku víc. Někoho teď pochopíte trošku víc. Někoho, koho jste na chvilinku vyřadili ze svého života na pár měsíců. Teď ho pochopíte o něco víc. Hvězdné poselství, tady mi teď chodí vytáhnout tři. Tři, jako tři kroky nějaké pro tento týden. První, druhý, třetí. Tak, první krok. Já ti věřím, což je de facto posílení toho poselství ze zlatého kartopáru. Protože karty říkají, hvězdy vnímají tvou blahosklonost, mají radost, když se ti daří. Mají tě rád, žehnají tvé cestě, oni ti vlastně věří. Takže to vesmírné poselství nebo to hvězdné poselství je hodně o tom, že nám nahoře důvěřují víc, než si dokážeme představit v tuhle chvíli. A to nás má vlastně posílit, má to v nás rozhojnit určitý klid pro to udělat určité kroky, na který bychom jinde třeba mohli spekulovat, strašně dlouho o nich přemýšlet. A teď vím, že je prostě můžu jednoduše udělat i bez přemýšlení. A přesto, a já se s ním poradit se ohledně tvé další cesty. Přesto se můžu poradit. Proč bych se nemohl poradit ohledně své cesty? Teď já můžu ztratit ze zřetele to, kudy jdu, kam jdu, proč jdu. A to ještě všechno neznamená, že by to bylo špatně. Já si tam konec konců můžu dozvědět, když se zeptám někoho, že mím něco podstatného, ale já přesto vím, že je to v pořádku. Možná, že porad se ohledně tvé další cesty, energie, která tě přivedla sem. Protože víš, že tady něco pro tebe bude, něco, co tě nasměřuje, nebo co bude takovým tím pomyslným pádílkem, jako když jedeš třeba po řece v kánoji. Chtěl jsem jít po jezeře. Třetí. Z čeho máš těžkou hlavu, proč? No něco tam je. Něco tam je, něco si tam vyčítáš. A možná tam je trochu viny za něco, za někoho. Možná tam je víc odpovědnosti, kterou jsem si brát na sebe nemusel. Možná tam je příliš mnoho starostí a všeho. To tam všechno možná je. No ale já s tím teď nic dělat nemusím. Nemusím. Zhora mi věří, já se mám poradit ohledně své cesty, to si procítím a když si to procítím, tak najednou zjistím, že to, co mě svazovalo, to, co mě dělalo tu těžkou hlavu, je vlastně pryč. A nevím, proč chodí mi tam i chemikálie. A pozor na chemikálie. Pozor na ně. Tak. Anděle hvězdného Avalonu. Anděle hvězdného Avalonu. Tak vytáhneme si. Pro tento týden zahajel složitost. Takže je vidět, že od letního dne se dostáváme ke složitosti. Koncem týdne vám bude připadat, že to je to nějaké moc složité. Myslela jsem si, že to bude jednodušší, ale pojďme si tu kartu přečíst. Poznej svůj vlastní životní rytmus.
Přijmi, co se děje. To, co bylo, nebylo nutně špatně. A já mám teď chvilku jako dojem, jak to čtu, že to je to, z čeho máte těžkou hlavu. Že nemám ten svůj životní rytmus. Že se mi nepodařilo přijmout to, co se děje. Jen se věci vymkly z kloubů. Něco se mi vymklo z kloubů. Teď nevím, jak se mám vrátit k tomu, co mi prospívalo. Co dál? Mám pocit, že uvnitř mě je dobrý, ale taky to zlý. A přitom nedokážu v sobě rozhojnit tolik světla, takže je to hodně o sebepřijetí a o osvobození skrze změnu. Takže tenhle týden má potenciál. Má potenciál ke změně. Já ale ten potenciál nemám akcentovat. Mám k němu tiše směřovat v energii letního dne. Přestože moje situace může být složitá a druzí můžou říkat. No, v tvém případě bych teda nebyl tak jako úplně v klidu. Jako máš pár korun v peněžence a ty si tady dovolíš klidně koupit si sako. Rozumíte mi? Takže já tam cítím i takový jako chyták v podobě těch výčitek těch druhých lidí. Ale pozor, jiný případ bude, když vám tohle někdo řekne v momentě, kdy vy se zeptáte na radu. Když vy se zeptáte na radu, tak poslouchejte. A stejně tak vám tady chodí informace. Nic neříkejte, když se vás nikdo nezeptá na radu. Radšiši, to je docela ale i trefný teď v tu chvíli pro tebe. No, to je ta energie nová. Já tady vlastně teď jenom říkám to, co mi chodí těm, kteří to chtějí vědět. No a na závěr v našem prvním zlatém kartopáru ještě vytáhnu kartu truchlení, abychom se podívali, co tak jako přecházíte. A nebo nepřecházíte. No vlastně nám to tady ukáže. Haha, zpívat píseň. To je zajímavá karta. Zpívat píseň je vlastně pro vás takový jednoduchý krok, jak se víc naladit na tu energii letního dne. Ráno se probudím a v hlavě mi zní třeba money, tak si tu písničku začnu pobrukovat, zpívat, i když ty třeba nepamatuju slova. Ale všímejte si toho tenhle týden, která písnička se vám ráno vybaví, když se probudíte, nalaďte se na ní, zpívejte si ji, pobrukujte si ji, ale to, co nedělejte, je, že byste šli a pustili si ji v přehrávači. Na Spotify nebo z CDčka. Ne, to nedělejte. Ten moment vy v sobě zabijete letní den. Vy potřebujete v sobě probudit tu energii té písně, zpívat si. Můžete si najít slova a můžete si ji přespívat, ale rozhodně si ji nepouštějte, protože ten moment ji v sobě jako zabijete. Zabijete v sobě energii letního dne, protože najednou vám to někdo jako zprostředkovává zvenčí. Vy potřebujete tu píseň dostat ven zevnitř sebe, bez toho, ani byste znali a věděli, jak to přesně bylo. Rozumíme si? Tak to je takový malý úkol. No a já se budu těšit příští týden. Příští týden. Mějte se krásně. Pa, pa.